si mi, či jak jste viděl dnešní zápas? Mělo to být to hodně jednodušší. Za prvé to bylo trošku ovlivněno, že jsme zapomněli registračky, což u nás se tohle stalo poprvé, takže nemohli nastoupit od začátku David Dastych, Marcel Rodek, Lištvy, Jan Lištván, takže začali jsme de facto zápas ve čtyřech a zajímavé je, že jsme za tu dobu prostě skoro bez střídání nedostali gól. Přišli kluci, přišli de facto registračky, pak nastoupili kluci a my jsme dostali gól, takže Z toho pohledu trošku ten začátek zápasu byl takový všelijaký na náš neprospěch, ale myslím si, že jsme zvládli ty tři body. Měli jsme vyhrát dneska daleko větším rozdílem, protože tyhle šance, co jsme dneska zpromarnili, tak to prostě normálně by se nemělo stát, protože někdy prostě soupeř vám tohle nedovolí, může vás potrestat a pak budete litovat toho. Takže místo toho 4-2, tak jsem čekal, nebo kdyby jsme ty šance využili, tak jsme mohli vyhrát 10-2. Ze začátku se hrálo jenom v pěti lidech z důvodu těch registračních průkazů. Co říkáte na výkon těchto hráčů, kteří se vlastně postavili, jenom bylo jich pět do pole? Prostě já jsem jim hnedka u poločase jsem jim pogratuloval a smekám klobuk před nimi, protože de facto hráli nějakých 12, 13, 14 minut prvního poločasu bez střídání, vydrželi i s posledníma sílama a nic jiného než jim poděkovat za ten statečný výkon ani nezbývá. Marcel Rodek nastoupil vlastně až v 15. minutě prvního poločasu a potom dal hat-trick. Jaký názor na něj? Můj názor víš moc dobře. Všichni říkají, že můj oblíbenec týmu je Marcel Rodek. Já si myslím, že právem, protože on je nesmírně velký talent tady, co běhá v futsalových palubovkách a myslím si, že je pouze a pouze na něm, aby tohle vytáhl v tom zápase, protože on to má v sobě, letos je, myslím si, že teďkon každým týdnem i kondičně stoupá jakoby směrem nahoru a je na tom líp a je vidět prostě. Mě to nepřekvapuje, mě spíš překvapuje to, že už nevybuchl jakoby dřív v tom začátku soutěže, ale asi prostě hodně hrálo to, že se přestěhoval úplně do Prahy a nějaké prostě věci okolo přestěhování a adaptace si myslím do Prahy, tak to trošku trvalo, ale když bude takhle i v dalším zápase, prostě nebudu mít namítku, budu spokojen. Při vyrovnávacím gólu Slávie na 2-2 Honza Klíma udělal velkou chybu. Udělal velkou chybu, ale zase vychytal Slávii dneska si myslím. Samozřejmě, že on je jakoby druhý brankář týmu a není v plánu, aby chytal tyhle zápasy, ale dneska jsem ho záměrně dal, protože jsem viděl, že tohle se stane, že ty hráči se ho leknou z velkého respektu a z jeho prostě toho, že je jeden z největších brankářů v lize. Vyplatilo se to, to je takový tah, který prostě jsem zkusil a vyplatilo se. Poslední otázka, co diváci? Já jsem spokojen, byl jsem mezi nimi dneska, takže jsem fandil s nimi a bude to těžký z mý strany ještě jeden zápas vydržet na hledišti, ale já jsem spokojen. Dneska to bylo lepší a očekávám, že pokud postoupíme do play-off, že bude i lepší.